Čus, jsem Šudejka a dneska další videjko se z našeho stěhování s Maky. Musík. Minulý díle jsme byli v magickém světě a dneska půjdeme do Candy Worldu, protože, nebo teda pardon, do Snake Mooru. Protože nemáme hvězdičky. Jo, nemáme hvězdičky, to jsem tam ještě neřekl. Ale divný název ten Snake Moor, ne že ne jo. No, nicméně jdem tam rovnou, Maky, pust nás tam. Ježiš, to je hustý, to je spíš nějaká čokoládová vesnice. Čokoládová řeka, jak z Kalíka. Počkej, ale ono to vypadá, že máme tu loďku. No, máme lodičku. Ježiš, to je... Je to zajímavý. Nicméně, tady teda, proč jsme šli momentálně sem, to z toho důvodu, že my momentálně v tom Candy, nebo Candy, v tom magickém světě, moc nemůžeme jít dál z toho důvodu, že tam potřebujeme už level 3, prosím tě, kam jdeš? Jo, tam se nemohu. Potřebujeme už level 3 a my máme momentáčko level 2 a stejně kdybychom tam udělali ten jeden level, tak nedostaneme dostatečný počet hvězdíček na to, abychom mohli jít dál. Takže Maky, pojď sem, budeme asi připravovat nějaký, já nevím co to je, nějaký sladkosti prostě, jo, nevím, uvidíme. Jdu se na to rovnou vrhnout. Pokud se vám samozřejmě líbá videjko, líbí, bylo moc rád, když hodíte like, nebo se mrkněte na náš samozřejmě merch, co máte v popisku videjka. A 15 tisíc, co jsem tak koukal, že máme převzít. Já nevím. Zároveň jsem pro ten díl upravil trošičku naše charaktery. Já mám jabko, který má v sobě červíka, takže to je velmi krásné, a Maky má cukrovou vatu, takový mráček na sobě. No nic, jdem na to, prosím tě, co to tady je dole, že to tam něco ničí. Jo. Co je tohleto, to s tím jako musí... Aha! Počkej, to musíme... To musíme někam... Co? No rozbít, ty tak, nebo rozjet to pořádně. Ne, hodit, počkej, jak se zase chytá, takhle. Takhle. Jo, takhle, okej, počkej, takhle sem půjdem, tak a... Počkej, já nevím teďka, který tlačítko. O, super, dali jsme to dobře, tak musíme pokračovat za Maky, tak. Takhle, jo, já na stranu, běžel. Tak, a ještě? Ne, špatná strana. A proč jsi to pustil? Já nevím, kdo to má vědět? Ne. Tak, teď, dobrý. Ještě dobrý. A třetí, to je nějaká ta cukrová koule, že jo? No jasný. Šmacen, ale my asi koule. Budeme muset mít celou dobu, Bendo. Jo, my máme právě odnést někam. To je ten náš cíl. Kam jdeš? Tak, dobrý. Tak, a házíme, hop. Dobrý. Jo, ono se nám to aspoň takhle zavřelo, cool. Tak znova, hop, dobrý. Dobrý. Teďko už jedeme, počkej, my jsme se teďko konečně dostali k té lokaci, kde máme... Máme tam ještě další dvě věci, co musíme rozdít. Jasně, ale já to potřebuji otáhnout, ne? Logicky. Jak, jako to jsme nepotřebovali rozhodně. Jo, dobře, tak s těma věcma rovnou potom budeme házet. Takže, ale ježí tuto? No, tu první. Tak, no. A tu druhou? No, jasný. To je zase konvér, tam je... nahoru půjdeš, tak. Dobrý. Máme to. A ještě jedna tady. Počkej, už se tady rovnou se hodím. dole, koukám, že ještě nějaká věc, okej. Okay. Já nějaký ty... běžím. No? No, tak tamhle, vidíš to, ne? Tak to musíme, kam jdeš? No, dolů! A proč to nevezmem z téhle strany? Protože pojedem nahoru. A ježišmarja, kdyby jsme šli, tak to rozhodně půjde, boha. Ne, nepůjde rozhodně právě. Rozhodně jo, když jsme to ani neskusili. Věř mi, Maky, že fakt ne. Ježiš, proč to pouštíš? Já nevím, takhle ty to ani nechytíš. Ale tak protože ty jsi to pustí. Dobrý, že nepotřebujeme, co potřebujeme za věci. Hej, kakaovem, prosím ti, jo, hoď to tam, šup. Já nevím, řekni, že jo, hele. Tohle to sem. A tady dole už to je všechno. Tady koukám je teda spousta věcí pro dva. To je dobrý, již máte rychlý čas. My už jsme to nedali na ty hvězdičky, takže budeme mít minimálně, nebo budeme jenom asi jednu hvězdičku, jako vždycky. A tak to jsme potřebovali, že pochopit. Tohle ne, Maky, to co bereš. To je jedno. Dobře. A všechno se hodí. Kakao zase, nebo co to je? Já nevím, já bych řekl, že to je kakao nějaký, něco jo. Nemám páru, ale Baťoš vezmu. Jo. Ježišmarja, to zase tam zaseklo, dobrý, už běžím. Pojď. Ať to stihneme aspoň na tu jednu. Jako myslíš si, že, počkej, ale nám tady ty věci tak trochu jako vypadávají. Přetejkaj. Malinko. No. Tak, to je nějaký divný, ne? Tu poslední věc budeme muset tam ještě dát. A tady tu borůvku, tak, borůvka tam už je. Ještě něco? Ne, jen toto. Jen tohoto. A vždyť ona to jako většina věcí z toho ani nesvítí. No pojď. Jdu, ježišmarja. Pomalu. No jak to tam chceš narvat? Tudy? Nahoru pojď. A vždyť já jdu nahoru. Aha, no tak nic, tak to tam hodíme, no, co mám dělat? To vždycky vypadá jako, že Maky na ní vůbec nic tam jako tam nedělá, že jako by se vůbec nehejbala, ale ono
no to je prostě retardovaný, jo, chápu. Ale mně přijde, že jako většina věcí se ani tam jako... Počkej, mám ještě... Tři věci ještě! Ty dvě tam vůbec čum, vidíš to? Oni tam jsou, ale nejsou. Aha. A nechápu proč? No to já taky teda nevím, proč toto. Počkej, to musíme rozbít, rozbít to! Vem to, Václave, mě! Myslíš, to máme rozbít? Jo! A jo! Okej, okay, ze strany. A že... Ty... No teď, já jsem musel ze strany, protože to nic nedělalo. No to vůbec nic nedělám, jak to nemůžem rozbít. Tak to je divný, ne? Jak já už nevím, jako, jak to máme. Já taky fakt nevím. Možná si to nemáme rozbít práce s tou koulí. No ale tu kouli to... Ta hovadina lidi. Pojď, Maki, musíš mi pomoct. Jo, vezmem kouli a rozbijem tyhle ty hrníčky, nebo co to je, nějak na vaděru. Hele, šup. A, jo? Takže jo? Ježišmarja, proč tam vůbec dáme nějakou takovouhle hovadinu? Nevím. A nic ani netrpíme. Počkej, já teď věc ani nemusíme, prosím tě. Aha. Dobré. A vy tamhle ta furt, čum, to, co to dělá to rajče? Rajče? Nebo co to je? Borůvka. No, že některé věci se roztřískaly a některé ne. No jasně, já tě chápu. Ještě tamhle jedna věc, prosím tě, hele. Ještě jeden ten kávovar, nebo co to je? Ne, beru, no, už ne. Jo. Jo, dobrý, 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 dobrý. Tak a tu kouli hodíme oba dva, je, víš, hajzl, na ty dvě věci. Na druhou stranu. Dobře. No, jedna. A kde jsem já zase? Tak na tu stranu, jo? Můžeš to házet? Ne, já, co jsi dělá? Prostě, já... Nějak drž, divně to držíš nějak. Ne, jsem to držela furt v pohodě. No. Ale hop. Je to já nemůžu! Držím to furt stejně! No! Promiň, tenhle ten level se dá zvládnout na první hvězdičku, ale my nečtem. No, jo. Ježiš, jak tam jedem? Ale dvě hvězdičky, to je dobrý. Knock items within the wrecking ball 10 times. Takže my jsme to měli možná zničit ještě něčím jiným, jo? Fakt nevím, nevím. Jo, ale mám vás ty dvě jezdy. Tak Maki, teď si nám rovnou otevřel nějaký další level, takže rovnou to teda můžeš tam nějak dojet, protože věřím tomu, že jakmile já bych tam chtěl dojet, tak mi to Maki na k tomu nepustí, protože řekne, kam zase jedeš? Co to je tentokrát? Ginger's Hop? Počkej, perníková chaloupka? Tam bude perníček! Což je to dělali s tou croissantu a ze všeho možný? No tak to bude perníček zajímavý. Perníček bez nohy tam je. Co? No fakt? Aha. Ne, to se rozbíjení. Dobře. Když tam je perníček. A tady bez hlavy. To je creepy. Dobře, takže to je teda evidentně perníková chaloupka, jinčka, Mařenky, tam jsem něco četl. Dobrá, asi čtyři věci musíme teda rozbít. Jo. Tak jo, jde na to. Takže prosím tě, máme to ten název teda se... Jo, dobře, takže teda je to v podstupce. Tam zase jde. Sorry! No tak, takhle. Okay. Tak jo, tač... Ha! Ne, musíme venkem, teda vnitřkem. Ne, vnitřkem, tady máš vnitřek. Pode mnou. Já, ale vnitáme taky vnitřek. Tady. Hop! Oh. Oh, dobře mi. Dobře, tak já rovnou dovnitř. No, jo. Musím se tam dostat teda přes tebe. Čup. Tak. Tak, hop. Skvělý. Šmara, proč je tak dělá složitý? Nechcem něco teďko odtáhnout, protože máme prostor trošičku. No, fajn. Tak, já tam hodím teda tohleto, má to očička, což je vtipný, my musíme stát tady ty nemaky. Tam to ne, tam je balkón, to nevím. A víc, my jsme to hodili. To je pravda. Na co, už tam nelesne, ty bono. Okej, okej. Ježišimaria. Makina už dostává reč. Jo, ale kvůli tobě. To není kvůli týře, to je kvůli tobě. Ne, určitě. Neber to. No, proč ne? Protože to musíme říct rozbít. Jo, pravda. To se mi to mě napadlo, já nejsem zvyklý na ty rozbíjet ty věci tady. Až tě to pustí. Kdo to měl? Co to je? Kdo to měl tušit, sakra? Dobrá, ještě něco tady? Rozbijem tu věc. Okej, okay, sorry. Tam rozbijeme další věc. Dobře. Nahoru, tak. Hop. Dobrý, hned to vem a jdem rozbít další věci. To jsem nechtěl, ale vzít. Dobré, už jo. Šmátek, to tady ničíme všechno dokola. Hop. Byl stůl. Počkej, Botáňo. Pojď židli! Já nevím, kam jdeš ty koule jedna? Jo, pojď s náma. Tak, ze strany a házej. Ještě nějaká židle. Tak, jedna, druhá. Dobrý, to druhý nepotřebujem. Dobře, já jdu pro tu borůvku. Vezmu tu druhou. Počkej. Ne. Mě dopadlo. Dobře. To nevím, patřem. Tak.
super, mám tam obě dvě věci. Dole už máme teda komplet všech. Vaše sus. Ještě to byla vidlička nějaká. Nějaká vidličko lžíce to je, no. Ale tahej tu kouli, já už jdu k tobě. Jo, jinak to asi nevidím. Pojď, hele, zničíme rovnou toto. Já se divím, že... Ty, když to držíš, Vendo, tak proč jdeš zase někam do... Co pak se děje dneska? Já fakt nevím. Jinak ta hra je dobrá, ale hrát to s jinýma hráčema. Jo. By bylo lepší. Cože? No s... Počkej, no něco tady aspoň dám pryč, ne? To můžeme rozbít z té druhé strany. To jsem neviděl, pardon. Ježiš. Dobře, hele, šou, hoďko, zničo tam, děkuju. Rado další. Tak, nebo počkej, my jsme to možná k tomu mohli jenom vzít možná, těžko říct, no. Já spíš. Když ne, co to tahám zase? Já nevím, co to zase taháš, už vidím, že nemáme prostě zase to. Ty kam to? Až to zase pustíš, no. Ok, počkej, nechceš, jo, zničíme to až tady dole, tak, balkon na něj kašlem, ne? Dobrý, to nepotřebujeme, ano, teďka ber věci pro dva. Dobře, takže ano, kufr? Kufr, jo, ten máme. Kufré, pojď! Ty bylo, tak to je pěkně dementní, jako. Pojď! Kam jdeš ty? Tam nemůžeš, no tam neprojdeš, tam neprojdeš, tak projdeš. Jo, projdem, dobrý, tak. Vezmem to, jo, sem, tak, skvělý. Šup. Pustit, běžíme. Bude možná muset pak házet věci na to nějak, jo? Když to bude teda jedna věc, tak to může klidně házet. Počkej, pojď pomoci s tou kourí, furt tady překáží. Teďka jsi překážel ty s tou kourí. Ježišmarja. Dobrý, koule už je pryč, jo? Koule už tam není, tady mám jeden nějaký bagl nebo co to je, tak to tam taky jedku hodit. Skvělý, vezmu borůvku, no jo, tak... Ale... Netrefil jsi to tam. Je, mě taky. Už tam je, borůvka, to jsem. Tady potřebujeme ještě rozbít věc, Vendo. Kudy ty věci tam prostě nejdou házet, dá to kašlu. Dobře, co potřebuješ rozbít tamhle? No tamhle borůvku. Jo, jo, jdu. Počkej. Dali. Dobrý, trefili jsme se, dobře. Vem si borůvku, vám mi vypadlo teďka sluchátko, já jdu tady pro nějakou věc. Ještě jeden poušťář tam je. A to je všechno. Tu borůvku, ježiš, na tu kašli, tu uděláme pak. Už tam je, dobrý. Běž si pro tu poslední jo, věc. Dobře. Nikdy si říkám, že bychom ani měli mít jeden mozek, protože ono to čas jako nejde. Malinko. Když Venda přemýšlí úplně tatarsky. Hele, to máme ještě outfit, jo, tak ho tam vezmem. A tohle nemáme brát. Ale ten potřebujeme, aby jsme měli ježiš, outfit. Na outfitě se nebílej tesák. Ty tam... Musíme nejdřív hodit, jo, prosím tě, jo. No tak si proč jsi ho tam nehodil? No, on je těžký. Ježíš Vera, tak proč ho taháš? Počkej, pusta. Tak. Outfit tam musíme hodit. A! Je tam? No, ne, nejde tam. Ježíš Maria! Tak. Jsi ho tam, drž si ho tam. Tak. Druží pomoc. Ne! Poslední věc. Máme to. 10 z 10. Proč nedělej ty dodávky větší? Dodávky větší, no, ano. Já taky nevím. Dost to už začíná štvát. Máme jednu hvězdičku, Vendo. No, měli bychom to dát ještě tak za 4 minuty, pokud chceš ty dvě, no. Ale, okej, no. Já jsem hlavně zvědavý, jaký se nám ten styl odemknul. Ježíš, chápete to? Měli zajímat hvězdičky a ne nějaký skiny. No co? Já si myslím, že nám to dneska bez legrace stačilo. Co se týče právě nějakých těch levelů v tom Candylandu, takže si to už nějaký ukončíme, viď? Jo, ukončíme to, ale teďka se nám otevřela fakt zajímavá mapa, takže tu si dáme příště. Buď. A nebo půjdeme do toho... Ne. Do té budoucnosti ještě. Chceš? To se dozvíme příště. Asi tak. Nic, teď to ukončíme. Doufám, že vám rychle bylo to like a uvidíme se ještě někdy příště. Zatím, čus. Čus.